Ještě jednou dobrý večer. tak uh, především bych chtěl vyzvidnout vůbec zápas uh, jako takový, protože se hrál ve skvělé atmosféře, jak uh, ze strany fanoušků Slávy, tak ze strany fanoušků Bohemky. Myslím si, že i ten zápas měl, uh, měl takový jako tempo. Uh, myslím, že to byla víceméně taková reklama na fotbal se vším, se vším všudy a, a, ten zápas se prostě musel líbit, bych řekl, nestranému divákovi. Takže Uh, tím zároveň oceňuji i hru, Bohemky, která uh, tady jenom nezalezla, ale, ale snažila se samozřejmě i vystrkovat růžky nějakýma breakovýma situacemi, které nám dělaly problémy. Myslím si, že jsme do toho zápasu vstoupili dobře, uh, měli jsme i controlling dobrý, uh, drželi jsme, se, drželi jsme se na míči, měli jsme tam nějaký, nějaký náznaky příležitostí, pak nás uh, rozhodil ten gol, který jsme dostali, z toho jsme se Uh, trošku, trošku pak zpamatovávali uh, o poločase. Uh, vlastně už za stavu 1.1 jsme se kluky uh, snažili spíš uklidnit, protože tam byly některé nervóznější uh, pasáže z naší strany. Někde jsme vyhazovali balony, ne neřešili jsme ty situace uh, optimálně, špatně jsme, se, špatně jsme se rozhodovali. Každopádně říkám, spíš jsme uklidňovali, protože ten zápas byl pro nás dobře rozhraný. Uh, pak bych řekl, uh, že až místy drtivá převaha, převaha ve, druhém, ve druhém poločase. Uh, tam jsou jediné situace, jsme bohužel, bohužel inkasovali, neproměli jsme sami několik, uh, několik zajímavých, zajímavých a velkých uh, šancí, což uh, nás málem brzelo a nakonec, nakonec, nás vyspovodil, myslím, že Linji uh, v, nastaveném, v nastaveném, čase, čím jsme se posunuli do prodloužení, tam bych řekl, že už uh, pokračovala taková, řekl bych, až dominance z té z z naší strany a, a, ten, zápas, ten zápas jsme dovedli do vítězného konce. Takže pochvala pro náš tým, pochvala i pro Bohemku. Myslím si, že to byl skvělý zápas a uh, chci poděkovat i lidem, lidem s obou táborů, protože to bylo fakt skvělý. Dobrý večer. Tak mě se to utkání samozřejmě zajistka výsledku hodnotí těžce. Když půjdu po stopách toho utkání, tak si myslím, že jsme první poločas hráli velmi dobře. Jsme byli uh, i poměrně nebezpeční. Uh, Měli jsme tam situace který volali nejenom po tom jednom gólu. Jsme dokázali, si myslím, Slávii poměrně dobře eliminovat. Já bych řekl, že tam byl jeden z klíčů pro ten další průběh. Neskromně si myslím, že jsme měli víc. Prostě víc. Měli jsme víc 2-0 tím pádem jsme to domácím asi udělali těžký. A druhý poločas jsme se dostali pod ohromný tlak v úvodu, kdy prostě Slávia to roztočila a my jsme, my jsme tam přežili spoustu, spoustu nepříjemných situací a, a závarů a, a takových šancí pak se nám to podařilo trošku nějak přeskupit řady a otupit ten tlak. Když se to trošku srovnalo, ta hra taková, jako že jsme otupili ten největší tlak, tak jsme dali gol. Samozřejmě v situaci, kdy už jsme nebyli moc nebezpeční dopředu, už jsme byli jaký pasivní. A tam je ten druhý klíč pro mě k tomu utkání, protože 2-1, vlastně tam už řekl bych, že nám docházely síly, byli jsme trošku dneska limitovaný i těma střídáníma, ne ani, ani tím, že by jsme měli nějakou slabou lavičku, ale spíš typologicky nám chyběli ti hráči třeba, kteří by nám mohli v takovémhle zápase pomoct, to znamená ještě jeden rychlej útočník a jeden středák, takže my jsme to tam různě museli látat, přehazovat. Samozřejmě, když jste minutu od, ne minutu, 20 vteřin, no, 5 vteřin, jo, tam se ještě přinastavoval nějaký čas, takže samozřejmě je to pro nás takový hořký a asi určitou křivdu, možná cejtí lavička, že prostě je to tak vždycky v těch emocích, ale jak říkám, já musím to vidět v celém komplexu, že ten soupeř ty šance měl a my jsme předtím mohli třeba z něčeho jiného, ale vždycky, když to je v poslední vteřině, jak to strašně bolí a to prodloužení bych řekl, že bylo tak, že naše šance už tu chvíli byla dotlačit jenom do penal. Tam už jsme neměli power, docházely nám síly, už jsme ty hráče ždímali, prostě jak hadr, řeknu, jakože tam už hráli hráči ze za sebe zapřením a zkusili jsme to vyždímat, co to šlo a víc už ze sebe hráče nedostali a jak jsme svoje na 3-2, už jsme neměli sílu s tím nic dělat, takže Slávě zase ukázala, že velký mužstvo dostala nás pak pod ohromnej tlak a z toho titulu vyhrála asi zaslouženě. Já přesto všechno jsem na svým mužstvu pišnej a od jsme z hlavou nahoře a to je to, o co nám šlo. Dělali jsme, co jsme mohli. Samozřejmě nějaké chyby tam určitě najdem, ale jak říkám, dneska moje mužstvo má absolutorium a důležitý je pro mě to, jak se s tím porvali a ten výsledek v tuhle chvíli, i když bolí, je pro mě druhotný. Děkuji. Děkuji za hodnocení. Dotazy Honzo. Dobrý večer, pane trenére. Já bych se chtěl zeptat právě na to, o čem jste mluvil a co se týká té tý závěrečné fáze zápasu, řekněme. To znamená to dostřídávání, který třeba vás mohlo typologicky trochu oslabovat. Nenapadlo vás, zeptám se na rovinu, jestli byste třeba prekopa nebo drchala, prostě ždímal, aspoň v hlavě, ještě trochu víc, protože přece jenom v momentě, kdy jste vlastně prostřídali komplet ten předek, je už tam nešli udržet ty balony, už jste třeba nebyli tolik nebezpeční a třeba i v... Tak to nevíte zase. Třeba Necka samozřejmě není rychle, ale pomůže vám do standarde, který tam lítali, takže samozřejmě Necka je velmi dobrý na, na doskákání. Standardek taky ty hráči mají nějaký drobný šrámy a to nemůžu vidět optikou jenom jednou zápasu. My hrajeme v neděli znovu a jak říkám, prostě ten den chybí. Já vím, že to vypadá, že brečím a slyšel jsem to. Já, já jsem nebrečil, já jsem popisoval stav. Bavili jsme se o tom týka s oni to zažívali v pohárové v Evropě, aspoň jsme si my a tým zkusili, jaký to je. Pak když ty týmy velké musí hrát středa a úterý, Taky nikdo nešetří v té Evropě, takže já nebrečím, jenom popisuju stav. Prostě myslím si, že ten den nám chyběl, v tom ještě ta okleštěná sestava a hodně, hodně jakých těch věcí, které si troufám, že kdybychom měli typologicky ty dva, tři hráče, které bychom potřebovali, tak bychom dokázali třeba i změnit víc třeba v rozestavení. Takhle jsme spíš měnili to rozestavení podle toho, jak jsme mohli to tam nějak jako odlátat. A pak už nemáte ani vlastně možnost tak udělat závěrečný tlak, protože nemáte jako kým. Jo. A zase na druhou stranu pak už cítíte i v tom prodloužení, že si tady nechcete oddělat tři hráče a, a, a úplně zase jako při všichni už pak víte, že můžete dát golem z nějakého nákupu nebo ze standardky. A tak my jsme ve hře v Lize docela dobře, takže jako zase já musím být taky trošku rozumný. A tím, než jsem ten zápas dával, my jsme ty hráče ždímali, dokud jsme cítili, že, že, máme šanci na to, do toho finále jít. Jo? A, Může to být správná, správná, myšlenka, jestli tam nechat vyždímat. Já zase mě proběhl hlavou, že takhle jsem tam nechal Erika ždímat v Boleslavě a pak jsme vlastně dva goly dostali ke konci, že on už pak to měl taky plný zuby. On teďka odehrál vlastně e, výborný zápas e, v Lize. Jo, tam se taky kluci vyždímali, tam je taky ždímeme jako do konce, takže těžký, těžký, no, těžký. Ale jako určitě ta legitimní otázka možná na to Miku je. Ahoj, Ardo. Uh, prosím tě, ty jsi říkal, že jste cítili nějakou křivdu v závěru toho zápasu, tak úplně jsem přesně nepochopil. Ne, to není křivda, já jsem nemyslel, jako obecně, že, že pokud je nastavení a to nastavení se prodlouží o další dvě, tři minuty, tak samozřejmě ta lavička je podrážděná a ty hráči jako podvědomě cítí křivdu. To je to, co jsme se tam pak snažili jako zabrzdit, aby ty hráči udrželi tu koncentraci. Je to vždycky tak, a cítila by to jakákoliv strana, ať už to je oprávněný nebo ne. Pokud už se tam padáte po hubě a vlastně ubráníte, já nevím, 6 minut, rozhodčí přidá další dvě, do toho tam pokládá standardku za standardku a z té poslední dostanete gol, tak samozřejmě to, ty emoce budí, to tak je, ale já v tom nehledám nic, jako uh, se si to prohráli sami, jako to jenom jako jsem to myslel jako v globál že ten zápas měl jako všechno v podstatě, asi jako pro diváka měl všechno. Měl emoce, bylo to derby vyhecovaný, diváci, jako co víc jako chtít, jako já si myslím, že to byla dobrá reklama na fotbal. Jo. My jsme to tady nezaparkovali, zkusili jsme, na co jsme měli. Já bych na tohle navázal, pane Veselý, je to vizitka tohohle mužstva, vlastně ta ideální, ta, kterou třeba byste si představoval? Já si myslím, že máme navíc. Já mě ještě bych, jako, já cítím, že to prostě jako umíme umíme hrát líp ještě a mohli bychom hrát líp, ale aby to bylo, tak se to musí, abyste porazili takovýhle tým, no porážili, jako je Sparta, Slavia, musí se to potkat, musíte být v topu, musíte být dobře nachystaný, musíte být optimální kádr a ještě ty hráči musí podat optimální výkon. Jo? Jako prostě jsme na to apelovali v přípravě, že vlastně každý takový ztracený balon tady špatně odehraný, což se ukázalo nedohrané, je tady prostě smrtící. To, co vám odpustí při s nějaký tým ze spodku, tyhle, tyhle vrchní nemilosrdně trestají. Přesvědčili jsme se o tom. Jo? Jako, s druhou ty tam hodně toho ubránili. Takže jako, já doufám, že jak jsme se poučili ze Sparty, věřím tomu, že pak jsme dokázali ty velké zápasy teďka trošku zvládat, ať už ze Slovácka nebo z Plzní. Dneska to taky nebyl propadák, prostě minule jsme, tady, minule jsme dostali čtyřku, i teďka jsme se ukázali chytřejší proti těm, proti tomu zápasu. Minule nás ta slávě pak roztrhla, dneska pořád byla na špičkách, bála jste nás, tak já doufám, že sem přijdeme za měsíc a třeba připravíme o titul. Když na tohle zase navážu, tak je to nějaký vývoj toho mužstva samozřejmě a dá se tohle třeba udržet pro tu příští sezónu, protože... To je <tějí> já nevím, já přemýšlím o této sezóně, já prostě máme to rozhrané, jak to máme rozhrané, já jsem to mluvil, to nějaký upgrade, ta evoluce toho týmu, kdy my se snažíme poučovat z našich chyb, z toho, co nás vytrestalo, tak nějakou za pochodu to ladíme, odlaďujeme, měníme, hráči se učí, já se učím, snažíme se na ty situace reagovat a jak říkám, když si to takhle proberu, tak ten vývoj určitě tam je vidět. Zejména na těch velkých zápasech, protože takový ty, řeknu, malý, už jsme se naučili zvládat a teďka prostě samozřejmě, pokud chcete být v té první šestce, tak prostě tyhle velké zápasy musíte umět jako zvládat aspoň hlavou. Dneska jsme to zvládli z hlavou nahoře, ale zvládli jsme to výsledkově, tak musíme věřit, i proto, I proto, vlastně je ten náš cíl zkusit uhrát tu šestku z toho důvodu, že tam by nás čekalo pět takových zápasů, který by nás samozřejmě dostali na dřeň a zase by to byla ohromná zkušenost do té další sezony, aby to dopadlo jakkoliv. My samozřejmě nejsme tým, který měl před sezonou, já nevím, pohárový ambice a je těžký, teďka nemůžeme na to tým jako nakládat víc, než, než je, než je zdrávo. Náš cíle je šestka, s tím se netajím, to už prostě je naprosto legitimní cíl a myslím si, že je naprosto správný. Prostě sportovní vývoj, jestli, jestli můžete někde něco dosáhnout, měl byste, ale na čtyřku úplně mluvit teďka nechci, bylo by to velkou hubi být na ní jsme, protože, jak říkám, ta nástavba rozhodne. A já jenom doufám, budu se opakovat, že se poučíme, a já nevím, za dlouho hrajeme, za tři týdny, že třeba to tady ještě ukážeme jako těžší, a pak, že to ještě, třeba v té nástavbě, že ještě třeba dva zápasy nás čekají s tu sláví, tak já věřím, že nás třikrát neporazí. Děkuji. se zeptat, byl vaším nejlepším hráčem, brankář, nebo je to... Z... No, tak chytal dobře, tak určitě, abyste v tak, to je další faktor v takovémhle zápase, abyste uspěli, tak Golman musí něco chytit navíc. Ale tomu, na druhou stranu tam uskákali stopeři neuvěřitelné věci. Myslím si, že celá obraná trojka hrála jako fantasticky. Mladý Karlec naskočil, zvládnul to taky, jako musím říct, do takového zápasu naskočit. Okamžitě se tam jako výborně adaptoval. Já bych řekl, že to bylo týmový, bylo to ubráněné, každý tam přidal trošku to polínko jak říkám, trošku mě, trošku mě, chyběla větší kvalita do takového toho finále, který bychom mohli umět vyřešit líp. Tam v tom prvním poločase, možná kdybychom dali na 2-0, tak ty domácí se třeba z toho zhroutili, museli to víc otevřít, tam bychom je dotrhali, ale to je kdyby, ano, bychom dostali čtyrku, nevím. V tom utkání bylo dost emocí, což vzhledem k tomu vývoji bylo nějakým způsobem pochopitelný, ale ty emoce tam byly v prvním poločase. Říkal jsem si, jestli to tam není trošku taková jako rivalita, nebo spíš respektive dohra toho zimního zápasu, kdy jste cítili velkou křivdu, jestli to třeba byla nějaká součást motivace na tohle utkání. Ak ne, tak že je lavička Slávy už těkaná, to víme, tak my jsme taky, nejsme žádný beránci, tak jak jsem to říkal, necháme to tam, jak to bylo, tak něco jsme si tam řekli, pak jsme si podle ruce šli jsme od toho, víme, víme, že to tak je, jsme na to připravení, že to je součást taktiky Slávy je rozhodit tu druhou lavičku, my to víme, počítáme s tím a nemáme problém se s tím poprat, Jsme děti, uneseme to.